OK, přiznávám, že mě umělá inteligence úplně pohltila. A tak jsme společně s Leonardem stvořili Portej, která vás informuje o nejzajímavějších novinkách a nástrojích ze světa AI. Takže jestli chcete mít náskok před ostatníma, tak Portej určitě sledujte. Označte se mi v popisku i komentech. No konečně to NPCčko domluvilo. Nebojte, brzo Juru updatenu.